nou speciální reality show, která se jmenuje Karavan vyvolených. Hello everybody! A to je novou speciální reality show, která se jmenuje Karavan vyvolených. A máme tady další... Moment, jinak. Tak to vystříhneš. Počkej, počkej, počkej. Já jsem fakt sundal. Já jsem ruský. Já jsem takový ruský. Já jsem to dělal, ne? Tak to pomůže. Zdravstvujte. Zdravstvujte. A další, next. Soutěž bude spojená, řekl bych, s tvým chapadlosem. Pokaži mi, please, yes, of course. Toto chapadlo bude chapadlovat ti na your budoucí děvočku. To ty kažeš. Aha, takže musíme udělat toto. První sundáme dioptrické očka. Dáme takzvaný čorný šátočok. Zkusíme little, zda vidí něco. Děláš. Já se budám bojit. Nevidí ničeho. To znamená úkol tohoto vlka udět svým drapakosem. Pokaží mi tvůj drapakos. I druhý drapakos. Nebo nechapadlo. Poznat ti po hmatu svoji možná vyvolenou like. Můžeme vyzkoušet ti. Můžeme vyzkoušet ti. Co to je? Počkej. Bojím. To mám se vystřílet. Tak, jedeme na první. To znamená, on nebude znát ti, Katrona to je děvočka, ale musí to poznat. A já vyberu prvodu. Můžu používat všechny svoje pachy, hmaty, končetiny a vylučovací otvory. Kde je? No, to je v ruce. Kdo to může? Takzvaně Vicky. Přemýšlím. Jor chapadlo zbliží kontaktos. Takhle, tak to už vím. Jasnačka. Jasnačka? Neboli bramborečka. Mám to bramborečku. Gak. Tak dáme tři. Trojka. Tak, zatím můžeme pokračovat, protože to trojka není nět. Ne. Nět musíme znova. Znova musíme, pokud ona musíš poznat. Bang! Znova. Takže nepoznala, no, nepoznala. Musíme znova reaplaudovat. Paní Vlka nepoznala. Bota. To to znamená, že... Dobré, já potřebuji to, já potřebuji. K botě se pojí hnatos. Da. Da. Můžeš... Čumuchy, čmuchy. Voní. Voní. Voní hezky. Já ti to třeba... Your... Ty vím, little... Ohaňkou! Ty potom! Já tam hrvá ty to je ne, dvojka! Ano, je to dvojka, ale si stále na sobě roučku přes očne! Tak dvojka, tak musím se... Tak, víš, třeba křesný jméno dvojky? Nechci to říkat. Takže jsi vůbec nevěděl. Ne. Půjdeme na další. Máme to zamotané. To není. Už se na tebe řítí. Už
červená. Kdo to bude? Děkujeme předu. Můžete se sám. Obaba ohmata babaty. Co se to tady? Něco se tropí? Co smějete, to je sranda. Teď jsem zapomněl, kdo měl ten culík. Aha, jdeš přes culíčky. No, já jsem se díval na mé lesy. Můžeš pokračovat ti a můžete obou straně vlastně. Opatrně, neboj. Jakým způsobem, jestli to je opravdový vlk. Dá bohatýrský vlk. Můžeme pusu? Ajajajaj. Nebyli rok. Dávaj mu rok. Rok, toto nebyl rok, přímo, já, počkej. Lica, ti dala pusu na lica, toto mě rok, ty brdě, ty a brdě, čtyrka, mě, ty mě chrší, malčík, ty se slyším, počkej, to je hodně, co jsi, mě začíná fungovat už jiný ten, rozpumpos, můžeš samozřejmě použít i své slechy. Ty jsi mi právě zlepší. Tak dvojka. Mě. To už by... Mě, to znamená dáme, neuhádne to. Mě neuhádne to, budeme znova. Počkej. Přihozívá nebo nepřihozívá? Jo, počkej, ale já vím to. Můžu říct jméno? Já vím jméno asi. Tak... Davaj! Jana. Já! Ale my budeme pokračovat i dnes. Takže teď bude další? Kde je? Kde je? Není. Už se přibližuje. Kde ten bohaň, aby to bezpadl? Už se přibližuje. Už se vábí. Vábí tvé bohaňky. Co se nežiluješ? Já už... Jo, češmore, co se to tropilo? Toto je... Co to bylo? To bylo blízko. Oběti, nějaké oběti. Pět. Jsi měl z čeho? V základní škole? Já? Marči? Ne. Můžeš zkazat její... Ne. Neboli imě? Můžeš zkazat imě? Ne, ale já nevím. Toto je nějaký tanec, můžeme i tančit. Není s tím problema. Já jsem se díval na učnice. Ty jedeš na to velice clever, Marči. To viděl třeba něco v ohánce? Já jsem něco malinko zále. Musím se odstoupit. Aha, co teď se děje? Co se děje? Nevím, co se děje, něco se... Vidíte nám, ty vole. Něco se nám tady otáčí. Co se děje? Něco se děje? Tak dva. Můžeme jedna. Tak jedna. To jsem se oblázen. Jedna a i mě. Tak tři. Dáme to neuhádnout. Počkej, já budu hádat dlouho, protože jsme uvidí. Aha. 26. Dáme si hořčic, jednoznačně. Je to slané. Pokračujte, dobrý. 28, 29, 30. Ne, počkej. Pak poslední a půjdu dál. Já si počkám, mám to. Tak 6 asi, no. Ne. Tak aby to otevřeme a vyměníme tovar. Počkej, ale na co to znamená? To je dobrý. Ne. Ne. Dobrý. Tak dejme tomu 5. Poslední odpověď. 5, no. Můžeme říct, že oficiálně Davu strhla ohaňka. Vůbec se nevšimej. To je třeba zítra.
Můžeme říct, že vlastně děvočka teď nemáš na odstup děti, jelikož jejich rozměra by se takzvaně přikratila. To je jenom, jestli jsi 21, 24, to je dobrý. Musím! Nejme si to na závěrečné učení, která bude, ale to vám neprozradím. Budeme další, divočka. To by bylo nejlepší, jako. Tak, a co se? Myslíš to ty, dobro? Já jsem odstoupil. Já taky, ale si dělám za taky stojí velký dělávku. Tak. Toto začíná velice nažáklým ohmatávacím tématem gap. To budu já dělat. Já možná, ty možná krutit kabocia, nie problém. To je asi jasná hlíčka, ne? Nie, ty nechorší malčík, nie. Jo, malčík. Dobrý. Můžeme skázat, že výběr se mu jeho krv dostala do zvláštního orgánu a nie mozku. Tiber dziś nie znaje, ale możemy pokraczować i wie, można da, a no, możemy działać. Ja to widziała, że to nie chcę wybić sił. Dwójka. Poczekaj, nie wiem, poczekaj, się nie wiem. Dwa. Dwa. Dwójka. Můžeš třeba zkazit ty, ne, já jsem za numer, tím je? Já jsem to, nevím, já teďka mám takovou jistotu. Přitlač na ruce. Přitlač si. A možná i pěr, možná něco poznáješ? Něco poznáješ? Pane Doš, dá. Tak, poslední odpověď. Aha. Co to bylo? Smáš. Kdo to byl? To muž či žona? Spagátu. Kdo to muž? Bože, Pepo, ty nevíš blazovat jazyk, mlsno. Je to žena. Jak ty to znaješ, jak ty to poznala? Je to žena, nic nevidím, je to žena. Žena. Já doufám. Já. No, takže co teď? Můžeme rekapitulovat? Pět. Můžeme se vzdálit a... Zkazala ti až na finish. To se mě líbila. Kdo ještě nebyl? Kam šla? Dobrý. Tak, předposlední máčička proti běhá. Kde? Už se takzvaně běží. Blíží? Kde, promiň. Kdo Maťa, opa, trno. Tak to je... Musíme? Aj, joj. Ano, může slečna ovlivňovat samozřejmě jakýmkoliv způsobečkem, který vynikající ovlivňování. Toto je holoba. Možno? Teď tam je číslo s pejskem. Číslo s pejskem. No zkus ještě pokračovala. Můžu šát se předu? Vyšší kontakt? No. Můžu šát, jo. Blížší kontakt, můžeme mít blížší kontakt. Já bych to prodloužil třeba na půl hodiny. Jsme omezení, řekl bych, televizní vysílacím časem. Jo. Já. Mě líbí třeba, jo. Ale musíš... Můžeme rekapitulovat ještě na polivek, neboli lásky plný ústní. Jasný. Chutná vada. To je jasný. Já jen říkat číslo, nezapomněl číslo. Já bych to uznala, abych se... Já taky. Ano, nevedeme tě vrčíčku, trápit ti. No babcí! Já už čekám. Pardon. Bum! Tak, a máme vlastně... Co teď? Kdo bude? Jedno. Další děvočka. Už se blíží její volos. Její volosy se blíží. Bacha. Toto je takzvaně obráceně. Masáža.
Lidi neboli. Takhle. Marin. Já. Počkej, počkej. Co to bude? Co to bude? Vlasy. Já, volesy. Já, tyto máček mají volesy. Poslouchá, háš půjde mě dál. Tak zvaný máček medalista. Máček medalista, který ale začíná nějakým způsobem. Jo. Můžeš třeba ještě nějak? Můžu ještě si to radši pomyslit si to. Napověda, favoritka, favoritka. Favoritka, to bychom nemuseli úplně takzvaně jakoby napovědět ti, protože ne, ale favoritka. Je to favorit, který má nejvíc nebo nejmí. Aha. Je potřeba to ještě víc, no? Skonzultovat ji svou prackou. A případně i Maus nebo tvejmej roty. Roto. Hledej! No, takže co? Skolka, ty máš numer? A co ty kazal? 33 nebo co? Jo, Merky kazal, jsi 33 tobě? 33. Čtyřku! Tak, a my vlastně sundej si pásku a budeme ještě hodnotit ti. To znamená to, co máš na oči. Na svou hodu tak! Já se nic nevidím. Nevidíš? Ne. Nevidím. Tuto soutěž si odnotí sám Jean Reno, kdy vlastně má speciální VIP hodnost 1 až 6 bodů. Tím pádem tuto, řekl bych, lásky plnou cestu může sám Harry ovlivnit. To znamená, koho jsi poznal na takzvaně tuty a fruty, kde máme? Nevidím. Mám tady vodníčky, jedna a šest, může samozřejmě. Muchy, čtyřka, šest. A pětku, ne? Pětka, pět. Jsem to takzvaný kamareč, je to zavývaný. Nebydá, ale my budeme teď blanička, jednička. Hodnotí, jednička, blanička. To jsem těžký, protože jsi mi neřekl, kdo byl. Blanička je tady, jednička. No. Tak, můžete asi hodnotit jedna a šest. Pět bodů? Jo. A dáme pět, už jsi řekl pět. Jsem řekl pět. První, slovo platí, druhý a zrkadlo. Takže máme 26 a 5 je 31. Dvojčička je Verča. Jo, to vím. Verčička. Ano. To je 6, jasná. To je 6 bodů. 6 bodů. Plus 6. To je 32 bodíčků. Trojka je Káťa. Ano, to se ti kouká, ale... Jed bodů. To znamená, že... 1 a 6. 1 a 6. Takže máme 30 bodů. 30 a 1 a 6. Hejdy, čtyřička. 6, 6, 6. Jsou nemesná. 29 a 6. 6. To znamená, že máme 35. 35 hejdy. Gabča. 6. Gabča je 6. 6. 32. 32. Tím pádem další soutěž, kdy vlastně budete inteligenční, závěrečná a pak již se rozhodne. Aktuálně nám teda... Co bych byla, aby to byla ještě jednou. Karová, jo, můžu vás. Tak dobrý, to byla ještě jednou. To znamená, že vede Heidi... Musíme ještě jednou. Heidi 35 bodů vede, máme 32, Avatáreček, Gabča, 32 Verča, 31 Blanka a Kačka zatím z 30.
My půjdeme do karavánku a dokud chcete vědět, co se tam bude u díti, tak si pusťte co? Další dost. Hello everybody! Hey! Hey. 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 Hey.